Krásný večer, vážení přátelé, a vítejte u oblíbených komentovaných zpráv. A zaprvé bych vám chtěl moc poděkovat za vlnu solidarity ve smyslu zpráv, e-mailů, které mi posíláte celý den, protože já jsem dával mimořádné vysílání, proč nebyl svobodný signál. Pokoušíme se s Václavem dneska celý den, mělo by to snad zítra fungovat a samozřejmě jsme si vědomi toho, že budeme muset využívat i jiné platformy. Já sem opětovně přidám Telegram, budu rád, když se tam přidáte všichni, zatím je vás tam asi 580, pokud se nemýlím. A čím více vás tam bude, tím to bude samozřejmě i pro vás lepší, protože nevím, jak dlouho to tady budeme schopni vůbec udržet. A to ještě musím říct, a na druhou stranu objektivně, že YouTube je ještě jako velmi demokratický, že opravdu tady ještě nějaká možnost je a některé ty potíže, které jsou, tak jsou dány konfidenctvím, donašečstvím, informacemi, svídilstvím, brečnajdrovstvím našich spoluobčanů. A to je taky možná jedna ze zpráv, kterou bych začal, protože já jsem vám tady dneska na skupinu posílal naprosto neuvěřitelné vyjádření zaměstnance Seznamu, myslím tím Seznamu CZ, a editora zpráv takzvaně, jo, diskuzí. Šlo o článek Rok, kdy Putin zjistil, že se Evropa bez jeho plynu obejde. To má být jako rok 2022, hlavně teda druhá polovina roku. Jo? A napsal tady pán, já ho nebudu kompromitovat, ale napsal tady, takže film amerického režiséra Olivera Stouna Ukrajina v plamenech je jedna velká lež? Nebo se to už nesmí říkat? A ten editor mu tady odepsal. Vzhledem k tomu, že Oliver Stone otevřeně fandí Kremlu a nechává se jim platit, tak ano, máte pravdu. To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný, že si takovýhle nýmant dovolí kádrovat, ještě se ani nepodepíše a schovává se za editora a dovolí si kádrovat úspěšného Oscarového režiséra. To je neskutečný. Nejvyšší kontrolní úřad. Návrh zákona o 2% obraně je spackaný. Ano, ono se to totiž nedá nařídit. A ministerstvo obrany pod vedením Jany Černochové ODS chystá na začátku roku velkou změnu pro financování české armády. Resort připravil zákon o financování obrany, v němž chce podle programu pětikoaliční vlády bla. No, tak pokud chtějí naplnit to, co chtějí naplnit, to znamená koupit ty švédský BVPčka, takzvaný CV90, a mají nahradit bojová vozidla pěchoty, pokud chtějí skutečně koupit stíhačky F-35, které budou schopny nést jadernou hlavici a chtějí to jenom proto, aby to mohli používat skrze Spojené státy americké přes NATO na Rusko jako zastrašující prostředek, tak jsem to počítal a nějaká 2% hrubého domácího produktu, tak to je ještě velká legrace. Budete potřebovat minimálně 4%, jinak to bude většině deficitní. A to není tak, že by to bylo o 2%, ale o 100%. Protože tady se bavíme o celkovém rozpočtu té armády. A jestliže je to na 2% necelý hrubého domácího produktu a je to řekněme na nějakých 1,85 a bude to muset být na 4%, tak v podstatě se dostáváme do situace, v které jsou teď Poláci, kteří budují největší evropskou armádu a já jsem moc zvědavý, kde na to chtějí vzít. Takže tak, přátelé. Koruna bude v novém roce pod tlakem, no ta bude silně pod tlakem, už pod tlakem je. Analytici čekají její prudké oslabení a záležet bude také na reakci České národní banky. Abychom si rozuměli, bude záležet na tom, jestli Česká národní banka navýší úrokovou sazbu o 0,5%, neboli 50 bazických bodů, chcete-li, anebo nechá tak, jak je to teď. A vzhledem k té míře k inflaci, která v lednu bude na 20% a máme úrokovou sazbu na 7% bodech, tak by bylo potřeba jí dát aspoň na 9% bodů. Já vím, že to je tvrdý, ale pokud se ta inflace máme zbavit, tak momentálně nemáme jiný nástroj. Protože pokud to budou dělat ostatní centrální banky, tak my si tím právě oslabujeme českou korunu. Jednoduchý. Ruská ofenzíva u Bachmutu se blíží vrcholu, míní američtí analytici. Tak američtí analytici,
ty jsou skvělí, jako britští analytici a podobně, a já myslím, že mnohé ty analýzy, které jsme slyšeli, tak se nakonec ukázaly jako velmi liché a necháme se spíše překvapit, jak to bude vypadat. Já bych byl nejradši, kdybych tady začal vyprávět o tom, jak válka skončila, jak je mír a jak se přestávají vraždit lidé na obou stranách barikády. V areálu táborské nemocnice se zastřelil muž, měl legálně drženou zbraň. Stalo se to zhruba před 2,5 hodinami. Je to smutné, uvidíme, co tam kolem toho bude, ale suicid, sebevražd bude přibývat, vážení přátelé, to je prostě obecný fakt. Tohle je věc, kterou nechápu a je to k bratrům a sestrám ze Slovenska, protože si myslím, že to je velmi zavádějící. Představte si, že u vás byla provedena agenturou ACO anketa, a vy jste se v té anketě vyslovili, že 45,8% z vás si myslíte, že bylo dobře rozdělený Československá, že se máte lépe a 44,6% obyvatelů je naopak proti a ten zbytek teda si asi nic nemyslí. No, já nemám rád tady ty agentury, já nemám rád tady ty statistiky, já myslím, že důležité je přátelství a zdravý rozum a ten jsme si s bratry Slováky zachovali a za to jsem moc rád, že jsme nedopadli jako v Jugoslávii, protože podívejte se, co se děje na kosovské hranici, to je další zpráva. Kosovští Albánci zablokovali hraniční přechod a odřízli těch 50 tisíc srbsky nebo národnosti Srbů. To nedopadne dobře, tohleto. Tohle je velmi vtipné, jo? Jenom se nad tím zkuste zamyslet chvilku. Ruskou ekonomiku po 10letí poklesu čeká nejspíš dalších pár let stagnace. To má zastavení. Jo? 9 měsíců po ruské invazi na Ukrajinu se ruské ekonomice daří o něco lépe. To přiznává mainstream dokonce. Jo? Deník Forum to přiznává, neuvěřitelné. Dokonce lépe, než se očekávalo. Zatímco původně se předpokládal pokles hrubého domácího produktu za letošní rok až o 10%, já jsem tady měl analýzu v srpnu a říkal jsem, že to je naprosto nesmyslný, že naopak tam vidím, že tam to bude někde kolem 4%, je to dohledatelné, tak teďkon ten odhad byl upraven a budou to 3%. Před konfliktem se však očekávalo zvýšení růstu o 3%. No. Tak, a teď si to srovnejte s čísly, které víme z centrální banky, pokud jsou pravdivá, od paní prezidentky centrální banky Ruska a já myslím, že se tolik nemýlila teda. No, přátelé, představte si, že ministr zdravotnictví Válek, to je ten expert, tiše sepisuje, zač si pacienti připlatí. Už ke 40 častým diagnózám mají experti manuál. Experti, to je nejlepší. Za lepší péči ministerstvo zdravotnictví v tichosti skládá manuál, na co má mít pacient do budoucna bezplatný nárok, všechno ostatní už bude nadstandard, na který si lidé přispějí ze svého. No, tak, jestli tady chcete udělat něco podobného, o co se pokusil Obama, od té doby se tomu říká Obamacare, tak to se necháme překvapit. Každopádně já bych vám, vážení přátelé, chtěl popřát, abyste měli krásný zbytek večera a prozradím vám jedno malé tajemství. Volal mi před hodinou, ale já jsem měl jednatelstvo, tak mi volal Láďa Vrábelů, tak budu zavolat a jsem zvědavý, co mi řekne. Mějte se krásně, vážení přátelé.